Fuchsova obřadní síň tady stojí už skoro 100 let. Za tu dobu nebyla nikdy zásadním způsobem rekonstruovaná. Až teď se město rozhodlo, protože ta celá síň je velmi staticky narušená a hrozilo dokonce při větším zatížení sněhu i pád celé budovy. Musíme sanovat celou podlahu, udělat desku a taky úplně jiným způsobem vyřešit technické věci, včetně vytápění, které tady původně nebylo.